Po více než 8 letech hledání řešení se v Linsku podařilo postavit skatepark. Místo pro něj se podařilo najít na málo využívaném hřišti za základními školami Ležáku a Smetanova. Stavební práce začaly na jaře letošního roku a už v polovině června na něm trénovali první jezdci, především z řad sportovců, kteří o postavení skateparku léta usilovali. Slavnostní otevření proběhlo ve středu 28. června. O 13 hodin ho zahájilo odpoledne se společností Ecocom a přestřižení pásky a oficiální otevření se za přítomnosti zástupců města v čele se starostou Miroslavem Krčilem konalo v 17 hodin. Dobré odpoledne, dámy a pánové, mladí kamarádi, přátelé. Já mám dneska tu milou povinnost, aby jsme oficiálně otevřeli hlinecký skatepark. O tomto sportovišti se v Hlinsku mluví možná už 20 let a já jsem hrozně rád, že se nám letos podařilo projekt zrealizovat. Tak jak jsem slyšel od povolaných, tamhle třeba kluků nahoře, tak náš skatepark má špičkový parametry, patří k nejlepším nejenom tady v regionu, ale možná i v republice. A tak bych vám všem chtěl popřát, abyste tady na něm mohli dělat spoustu super triků, zároveň, aby se vám vyhýbala zranění a abyste si to tady hodně žili. Tady bych ještě vedle sebe představil ředitele firmy Instav, která tento park generálně dodávala, pan Kropáček. Tak jestli nám řekne taky ještě dvě, tři slova. Děkuji za slovo. Já bych vás tady taky chtěl všechny přivítat. Chtěl bych říct jménem svým, že jsem moc rád, že jsme se na tomhle krásným projektu mohli podílet. Chtěl bych poděkovat za vzornou spolupráci zástupcům města a hlavně bych chtěl poděkovat taky svým kolegům za, myslím si, perfektně odvedenou práci. A samozřejmě já vám všem, kteří tady budete sportovat, přeju, abyste to ve zdraví užili a aby se vám vyhýbali zranění. Samozřejmě jsem rád, že tady město podporuje i tyhle menšinové sporty. Takže užijte si to. Tak, děkujem. A možná, jak někteří vidíte, já tady mám troje nůžky, takže jedny dám panu řediteli. Jedny si nechám. A kdo to s námi střihne? Tak pojďte někdo. Kdo se hlásil? Tak pojďte někdo. Kdo pojď první, tak pojďte. Tak pojď. Dostaneš ty největší, jo? Pojď takhle, postavíš se mezi nás. Postavíš se mezi nás. Takhle to chytí. Drž, jo? Takhle. Takže můžeme? Takhle budeme stříhat? Jo. Takhle stříháme. Výborně. Super. Ve skateparku najdete nejen úrampy a další prvky, které nechalo vedení města nainstalovat po konzultacích s hlineckými milovníky v současnosti nejoblíbenějších sportů. Proto charakter parku uspokojí nejen jezdci na skateboardech, ale i koloběžká a BMX kolech. Otevření skateparku doprovázely ukázky dovedností, které se na ní dají při dobré vůli a po mnoha hodinách aktivního tréninku zvládnout. Celkové náklady se podle slov starosty Hlinska Miroslava Krčila vyšplhaly na částku 2,5 milionu korun. Nový skatepark bude provozovat společnost Městská sportoviště Hlinsko. Aby zůstal zachovalý a sloužil nejen hlinecké veřejnosti, má jasně daný provozní řád i návštěvní hodiny. Každý den večer se bude zamykat a hlídat ho bude také kamera, která je součástí městského kamerového systému. Ta pokryje prostor nejen skateparku, ale i přilehlého sportoviště, kde se nachází běžecký ovál a hřiště s umělou trávou. Skatepark byl symbolicky otevřen na konci školního roku, hlinečtí sportovci tak mají spoustu času na zvládnutí úrampy a railu už o velkých letních prázdninách.